Moje jméno je Aleš. Já jsem Hanka. Juka. Já jsem Patrik. Jmenuji se Daniela. Káťa. Jmenuji se Radka. Jsem Petra. Já jsem Pavel. Lucka. Josef. Katka. My v Kofoles jsme si vědomi toho, že tato situace není už žádná sranda, musíme proti ní bojovat. A důležité je, aby jsme to všechno to, co teraz robíme, robili hlavně z lásky. Nejvíc potřebují pomoc seniori. Starám se o pár stařečků ve svém okolí, ať už jsou mý vlastní, nebo patří někomu jinému. Třeba je jenom o tom, že zavoláte dědovi nebo babičce a popovídáte se s nima. Jsem si od ní nechala povídat pohádku a hrozně jsme se u toho nasmáli. Musíme si uvědomit, že tady nejsme jenom my, ale tady spoustu dalších lidí. Do projektu Z lásky jsem se zapojila šitím roušek. Bylo to pro mě taková výzva a za tím strojem jsem seděla poprvý. Takže šiju roušky pro kofoláky, pro rodinu, pro přátele. Pro všechny lidi, kteří je potřebují. Rozdávala jsem je tam, kde bylo potřeba. Jsem rád, že můžu pomáhat tam, kde to jde. V době, která prostě je pro všechny neznámá. Proto je potřeba ty dobré skutky teďka dělat ještě více. A určitě to má smysl. Jsem i rád za to, že naše firma se snaží pomáhat všem lidem v blízkém okolí. Ať už poskytnutím pitného režimu, nebo například roušek či dezinfekce. Ať to byly zdravotnické centra, ať to byly domovy důchodců. Pomohl jsem zabezpečit pitný režim pro policii na frekventovaných hraničních přechodech. Prostě zásobili jsme ty místa, kde byl ten největší nedostatek. Dovezli něco z našeho pokladu kofoláckýho a podpořili je. Snažím se propojovat instituce, které potřebují pomoc od Kofoly. Mým úkolem je společně s týmem pracovat na tom, jak pomoci aktuálně hospodám a gastroprovozům, které jsou zavřené, a jak potom nakopnout jejich biznis hned potom, co se tady ta situace rozvolňuje. Pomoc samozřejmě můžeme všetci, například tím, že budeme dodržovat karanténu. A buďme k sobě navzájem ohleduplní. Takovou tu dobrou a správnou emociu, tu pozitivní emoci. Proč to všechno dělám? Jen tak, z lásky. Jen tak, z lásky. Takže vše, co budete dělat, dělejte z lásky. S láskou. To je asi všechno. A ještě jednu věc, těším se na vás, až se na sebe usmějeme bez roušky. Buďte všichni zdraví.